špinavější práce. A je to schne. Glazování, tady mám vlastně police, kde to všechno schne. A skladně, tady to jsou věci pro solivo. Ale klidně můžeme dát potom. No a tady vlastně máme, tady vlastně takhle je to před tím glazováním a teď tohle to musím naglazovat, nejdřív musím zalejt vlastní dírky glazurou a potom to jenom naglazuju, očistím, dám to do pece a znovu vlastně je to na ty 3 dny. Takže ten nás třepí. A věc je ještě mokrá. Ano. A tady vevnitř už je nalitá vlastně ta engoba, tak se to namočí ještě, aby byla i z druhé strany. A pak to vlastně ve výsledku vypadá takhle. No, že ta barva, která na té misce je, není dělaná tou glazurou, ale vlastně obarvenou hlínou. Obarvená hlína, to je engoba. To je engoba. To je takový intimní hodně. Jo, v podstatě jste si vytvořila takový intimní kousek na výrobu. Přesně tak, tady. Jsem si tady právě kvůli tomu udělala i takovou stěnu, abych byla trošku jako udělaná, aby ten bordel se udržel vlastně v koutě. Můžu se zeptat, ten obraz, ten je... Ten obrázek jsem dostala jen Madonna ve skách od Da Vinciho detail. Ten jsem dostala od maminky, když mi bylo asi 17 a ona jela do Francie. Jasně. Tak to přivedla a to, takže je to pro mě taková jako osobní. Takže tady vlastně točíte porcelán, když tak řeknu, do toho posloucháte detektivku a kouká na vás Madonna. Ona ki masini suma dunya be kendi